No a v mezičase udělám ze smrkových výhonků sirup. Recept jsem použil z blogu Sve Švagrové, kterou tímto zdravím. A mělo by to vypadat cirka 5 cm výhonku zasypaných centimetrem cukru. Bohužel nemám teď po ruce hnědý, takže použiju klasicky bílý. Tady s pomocníkem to zasypeme. Mělo by to vycházet nějakých půl kila výhonku na kilo cukru. Jak to bude plné, tak to asi bude stačit. Tak pokračujeme dál. Ano. Tak, zavřeme to. Zase. Tak. Ještě tady zůstala. To nevadí. A takhle by mohl vypadat výsledek. Asi to nemám tak, jak by to mělo být, ale je jedno. Uvidíme, co z toho vznikne. Bylo mi líto vyhodit ty výhonky, když jsem je teda nazbíral. A ta troška cukru, to už mě nezabije. No a druhé zkusím ozvláštnit. Mám tady ještě malou skleničku. A ozvláštním to tím, že to pokapu citronem a přidám tam pár plátků zázvoru. Tak nech ho tam. Tam. Tak dáme zase vrstvu. Tak zase dobré. To dáme tam. Tam. Nasypeme cukr. Cukr nasypeme. Tak dáme tam pár plátků zázvoru. Zázvoru. Tak. Pokapeme citronovou šťávu. No, máš tím dolů. Tak. A tady máme druhou verzi s trochou zázvoru a s citronovou šťávou. Uvidím, ještě jsem to v životě nedělal. Takový hokus pokus, nechám se překvapit, co z toho vznikne. No a budeme pokračovat u vína. Jak už jsem předeslal, tak jsem to s těmi výhonky trošičku přepískal. A takhle z připravené sklenice dáme na teplé a světlé místo, kde čekáme 2 až 3 týdny.
prakticky do chvíle, než se nám cukr rozpustí a než nám pustí šťávu. Poté předsedíme přes nějaké jemné plátno a sirup dáme do chladné místnosti nebo do chladu. Já uvidím, pokud víno, které teďkom zakládám, bude málo aromatické, tak ten sirup přidám ještě do toho vína. Zazvorový výluh už mám vychladlý, takže ho vleju do demižonu. Vleju to teda i s tím zázvorem. Doplním zbývající vodu, přidám kvasinky a budu pokračovat u čistě smrkového. Tak tady by se mi měl vlézt litr vody, o čemž teda silně pochybuju. To ovoce, ty citrony a pomeranče mi vzali docela dost prostoru, takže dám tam půl litru vody a budu se modlit na rovinu, aby mi to neucpalo kvasnou rorku. Tím pádem to bude asi silnější a bude tam více cukru, než jsem původně počítal, jak by to mělo být. Uvidím, v nejhorším případě to po vykvašení nebo ke konci kvašení ještě trochu naředím vodou. A druhý cukrový sirup do smrkovo-zázvorového vína. V tuto chvíli už mám nachystanou věživu pro kvasinky, takže jedna věživa a jedny sklíčené kvasinky, které mezi tím jsem si nachystal. A celé důkladně promícháme. Druhá várka. Hotovo, založeno. Zjistil jsem, že mám poslední dvě rourky a zátky, takže mi to vyšlo úplně perfektně, ale budu muset asi udělat něco tady s touhle s tou řadou, protože mi asi za chviličku žena pošle do patřičných míst. Takže tady už mám šípkové víno, to už je vyčištěné. Zítra doufám dotočím poslední díl. A tady je to stejné, to je jablečné, je to první víno. Takže takové to návodné, to taky zítra dotočím. Druhák, ten nechám pracovat. A tady mi ještě trošičku pracuje a zázvorové víno. Tohle to jsem zkoušel jen tak, ať mám představu, jaký bude výsledek. No a nevypadá to špatně. Budu muset dobrat cukru, no a když najdu čas, tak natočím i tohle, to ještě trochu pracuje. Uvidíme, za jak dlouho se rozjedou tahle dvě. Takže doufám, že dopadnou dobře.